Vítejte u dalšího pokračování naší mini exkurze Archeoparkem v Pavlově. Jmenuji se Vojta a pracuji zde jako průvodce. V této části se zaměříme na velice atraktivní téma a tím jsou Venuše. Když se řekne Venuše, každý si automaticky představí pravěk. Ostatně pro spoustu lidí jsou Venuše jakýmsi neoficiálním symbolem pravěkého období. Je ovšem Venuše pouze jedna? Nikoliv. Venuše je velice široký pojem a zahrnuje několik desítek, možná i stovek Venuší napříč celou Evropou nebo také Asií. Zaměříme se nyní na tu nejznámější, věstonickou Venuši. Všichni jsme se ve školách učili, že byla nalezena roku 1925 v Dolních Věstonicích Karlem Absolonem. Nicméně právě jsem řekl dvě nepřesnosti. Jediné, co odpovídá, je ten rok. Karel Absolon je sice s nálezem věstonické Venuše spojován, nicméně sám u jejího nálezu nebyl. Nálezcem byl zdejší rodák Josef Seidl. A i Dolní Věstonice nejsou úplně přesné, jelikož byla nalezena zhruba na půli cesty mezi Dolními Věstonicemi a Pavlovem. Ačkoliv jsou Venuše z různých materiálů, ať je to mamutovina, nebo je to vápenec, nebo pálná hlína, všechny mají shodné rysy. Jedná se o vyobrazení ženy v určité fázi těhotenství. A společným rysem je také to, že se nikdy nejedná o vyobrazení nějaké konkrétní ženy. Posuzujeme tak podle toho, že často nemají ruce, nohy ani hlavu. Když hlavu mají, obličejové rysy jsou naznačeny pouze schematicky. Jednoduše se jejich tvůrci zaměřili jen na to nejpodstatnější, tedy zobrazení ženských pohlavních rysů. Kromě věstonické Venuše, která je mimochodem datována až do horizontu let 29 až 25 tisíc let před naším letopočtem a je tedy nejstarší keramickou soškou ženy na světě, zde nalezete i několik dalších Venuší z celé Evropy. Například Venuši z Willensdorfu, z Morava nad Váhom, anebo třeba z Leskvik. Nicméně spoustu Venuší se našlo třeba i v oblasti východní Evropy nebo Sibiře. Jmenují lokality jako Avdijevo, Gagarinov, případně Kostěnky. Sledujte příští díl, ve kterém se zaměříme na zoomorfní zobrazení.